Ahoj, vítáme vás u speciálního bonusového dílu Dana a Pavla, legendárních, legendárních rozhovorů o ničem a o všem. Dane, když máš problém, co uděláš? Neřeším ho. Já se v tu chvíli fakt snažím dělat všechno, jenom proto, aby ten problém zmizel. A fakt se snažím ho ignorovat. Utéct. To je moudré, já si myslím, že utíkat. Dane, utíkej. Já si totiž myslím, že když jako něčemu věnujeme pozornost, tak ono to roste. Takže já svým problémům nevěnuju pozornost a dělám, že neexistují. Protože když neexistují, tak oni zmizí. Jaká je nejlepší technika pro potlačení problémů? Vrátil bych se k přírodě, protože matka příroda to dává fakt jakoby nejlíp. A že tancuješ třeba v lese? Ne, štros. Ty schováš? Schováš hlavu do písku. A jak to děláš? No, dělám, že neexistují moje problémy. Ale já ti v Tajsku neviděl, že bys měl hlavu v písku. Jak jsi to dělal? To jsi tam jako vydlabal díru nejdřív? To je metafora. Jo, takhle, já myslím, že to opravdu jako... co děláš třeba tady v Čechách, v těch polích, kde jako... Jak se schováváš před problémem? Tak nadávám na fialu. V tuhle chvíli si myslím, že za ty pole může on. A může vlastně i za to, že se cítím fakt jako hrozně. Já utíkám, já jsem začal utíkat. Já běhám. Utíkáš? No tady jako po kopcích za barákem běžím. Když mě naštveš, tak já řeknu počkej, jdu se uklidnit a běžím 8 km. Tak já, když mě naštveš, tak řeknu počkej, jdu se uklidnit, jdu mlátit do polštáře a pak řeknu huh, to jsem si vyčistil teďka, tak už ten stek nemám, tak jdem se spolu znovu bavit. A ty pak zase něco řekneš, to stejný, já zase řeknu počkej, tohle to mi říkat nebudeš, protože zraňuješ mé pocity. To jo, ale víš, to je zajímavé, když běžím, já jsem čím dál nasranější. Protože vlastně jak běžím, tak přemýšlím nad tím, jaký jsi kretem. A vlastně mě sereš víc. A já přiběhnu, ale víš, co je super? Že já přiběhnu vlastně tak unavený, že nemůžu dýchat. Já ti nemůžu říct, že jsi kretem. A než se vydýchám, tak vlastně mi to nějakou formou stane vadit, protože už mě tak blbě, že mi vlastně nevadíš. Než si uvědomím znovu, že jsi kretem. Ale to je až jindy. To už není tu chvíli. Takže vlastně potlačím. Ne, tak pak se se mnou nebavíš v tom případě. No protože než přijedeš znova, tak se nebavíme, že jo? My si píšem. Ale jako potlačím to krásně a je to tak hezky potlačené. Co já dělám? Ale když mi zase nasereš, udělá to znova. Co já dělám? Tak já všem říkám, že mám nějaký osobní prostor, kde mám někde nepříjemné pocity a že rozhodně tohle to říkat přede mnou nebudou a takhle se chovat přede mnou nebudou. Protože to jsou takzvané moje triggers. Hroty? To jsou takzvané moje prostě nepříjemné pocity, které když někdo řekne, tak je mi v tom nepříjemně a já se nepříjemně cítit nechci. A kde máš ten prostor? No ten prostor mi musí vytvořit i ostatní lidi. Jakože já tam mám prostor? No samozřejmě, to je úplně logický, ne? Teď všichni lidi kolem mají... Ale ty jsi v mojem prostoru. No to je jedno. I když jsem ve tvém prostoru, tak ty máš, musíš mi vytvářet hezký prostor, abych se cítil dobře. Protože to je přece jasný, že všichni lidi mají zodpovědnost za naše pocity. A musí nám vytvářet hezký pocity. Jenže Bůh a vesmír občas jsou svině. A co když já jako ti ten prostor nevytvořím? Co pak děláš? Protože tam vlezu třeba do prostoru. No tak to seš strašný, já to se s tebou přestanu bavit. Třeba co děláš, když ti nedaleze do prostoru? Protože odříznu od života a přestanu se s tebou bavit. No, tak mě jako, jak bys říkal, si odříznout? Já bych teďka šel brečet na Facebook. Tak breč? Já půjdu nadávat všude kolem, že Pavel je nejhorší. Rozhodně se nepodívám do svých pocitů, co to tam se mnou dělá. To... A to je dobré, nedívej se, protože tam nejdeš strašné věci. To dělají jenom blázni, to normální lidi nedělají. A budu brečet všude na Facebooku. A co když mám prostor takhle na půl ksichtu? Tak budu brečet všude na Facebooku, jak to bylo nefér. Že se byl... to takhle nemělo dít a že jsi hrozný hostitel. A takhle by to sluší víc, dívej, když tam nejseš ty. No to by to tak sluší víc, když tam nejsem já, protože kdo z nás tady zabírá spotlight, ale... Mluv česky, je to prostě absolventi. Já už jsem byl, no, tak. No, hele. Pavle, jak řešíš své problémy? No takhle, že ten problém zastíním a dívej, když jsem tě zastínil, tak vlastně už vůbec neexistuješ. Vidím slona, DNA, sebe, vlastně mám ultrakrásný život, plný nádherných lidí, jako jsem třeba já. A je mi strašně hezky, i když mám Viktory za hlavou. No. To znamená vítězství, víš? Vyhrál jsem. Ty jsi dokázal to, že jsem vyhrál, protože jsem vlastně měl to vítězství. Takže tím, že jsem tě potlačil, tak jsem tě vlastně vymazal ze své existence a ale jsem šťastný. Takže já tě tam ze zádu trápím a pořád něco dělám? Ne, ty mě netrápil, ty mě udělal, že jsem vítěz. Ty jsi uznal svým vítězství. Vidíš, jak já to vidím hezky? Že já uvažuji pozitivně.
Takže já jsem pozitivně viděl, že uznáváš mé vítězství. A tomu se říká ultrapozitivismus. Takhle. Technika ultrapozitivního myšlení v přítomném i nepřítomném okamžiku. Ne, přítomný okamžik je pro ty divný lidi. Buď pozitivní za každou cenu. A to se mi daří, vidíš. Ten čaj je výborný, i když je hořký, a ty jsi úžasný, když jsi kretén. Jo, jsi úžasný. A já si to budu afirmovat. Počkej, Dan je úžasný. A proč vezmu modelovi? Já jsem úžasný, jo, to je lepší. A můj svět je krásný. Mám krásný život. Sice mě sereš, ale já mám krásný život. Ne, jaký sraní, to vůbec v naší realitě nepatří, žádný sraní. Fuj, vytahej to. Ale já nebudu čistit, čistění je pro blbce. No však to z tebe vytaháme, nebudeme to čistit, to jsou ty hnusné věci. Ne, proč, já to přemalu na růžovo. No tak ať to hlavně není v mém prostoru, protože z tebe to je nějaká negativní energie a já z negativní... Ale ne, ty jsi mě nepochopil. Já to teď přebiju svým pozitivním myšlením. Takže já už si nemyslím, že jsi kreten, jsi úžasný. No pozor na negativní energie, protože já když negativní energie cítím, tak já jsem hodně pozitivní a fakt jako dokážu se... Já jsem osvícený. A když ne, cítím, já jsem osvícený. Když cítím negativní energie... Tady místo si je pouze jedno osvícený, já. No a když cítím negativní energii, tak mě to z té osvícenosti prostě vytrhuje. To říkám. A já už jsem tak osvícený, že prostě jako už ani nemůžu cítit tu negativní energii. Víš, co je nejhorší? Co? Já nevěřím, že nějaká energie existuje. Já energii necítím, takže ona nemůže existovat. Já jsem pouze pozitivní. To protože ty... Protože ty máš vědomí pouze 40, zatímco já mám vědomí 800. Ne, jo, říkám, že máš vědomí 3600. No. Tak já jsem totiž výš než ty. Ty jsi ještě jako pořád pode mnou a já už jsem tak vysoko, že já mám vědomí 850 a ty máš pouze vědomí 30, ty se udržuješ v těch nízkých vibracích. A jeliko... Teď mě stereš tak, že mám možná 15. Ale tím, že se mnou bavíš, zasíráš své vědomí a teďka klesáš tak na 62,5. Ne, já už klesnout nemůžu, protože já už... Tohle to, jak smrdí tvoje čakra, tak bych řekl, že jo. Už dobrý, už na mě nemluv, už jsem v klidu, už jsem osvícený zase, všichni jste láska, ty drž hlubu. Ne, všichni jste láska, ale ty hlavně nemluv, jo? Všechny miluju. Pavle, nemluv, Pavle, tak znovu. Jak ti? Dane. Asi se zavřu teďka do chrámu na týden a půjdu meditovat. Udělej si pozdrav slunci. Počkej. Já si vezmu svoje kivadlo. Počkej. Je Dan kreten? Hele. Ano je, počkej. Dan je kreten. A co mi řekneš kivadlo? Nebav se s ním. Proč ty, ale já chci zvládnout tady tyhle neosvícené lidi. On je osvícený, ty vole. Mlč, já vstupuju do Akáši. Počkej, ale já teďka kivadlem si vykládám s kivadlem se svým nadvědomím, jaký seš. Tvoje negativní kivadlo mě teďka nedostává do Akáši. Ne, pozor, moje kivadlo říká, že je pozitivní. Je to tady napsáno v Akáši, Pavle, kreten. Tak já jsem to věděl celou dobu. Takže prosím, Pavle, nebav se mnou. Je to v Akáša? No, ty máš totiž jenom to vědomí 50. Kde je ta Akáša? No to kdybys byl tak osvícený jako já, tak bys to věděl, bych tě jako ani nemusel vysvětlovat. Ale já mám kivadlo. A kivadlo mi řeklo, že Akáši nejsi, že to bylo tvoje ego. Tvoje namachrované, namistrované ego. To je to čarodejnictví. No to jsou ty negativní ty. Ne, to mi řeklo kivadlo. Mm-hmm. A kivadlo má vždycky pravdu. Mm-hmm. Říkali na kurzu. Mm-hmm. Negativní energie. Já jsem jenom z těch pozitivních. Energie není. Hele, já když tak koukám na tvoje čakry, tak máš vyladěnou první a třetí čakru mimo. Takže ani na mě nemluv, jo? Protože za chvíli se s tebe vyladí. Ale taky. Třeba ty nemáš čakry vůbec, pojď se na sebe. No ty jenom nevidíš, protože jsi ve vědomí 40. Čak kolikrát ti to mám říct, jak jsi hroznej. Nebav se mnou, prosím tě, já jdu meditovat, já jdu všechny milovat. Svět je láska, všichni jsou láska, já všechny miluju, to je krásný. Dýcháš moc nahlas. Všichni jsou tak krásní. Teďka jsi mě zasáhl do mého prostoru. Mě to bolí. Já jsem byl taky na kurzu Akáš.
A řekli mi, že tam jsem. A řekli mi, že kivadlo mi funguje. Maminka říkala, že nemám takové blbečky. Já ti viděla totiž. Maminka říkala, proč s tím blbečkem kamarádíš? Stáhne tě zbytečně na svou nízkou úroveň. Kdyby jsi byl v minulém životě faraon, tak bys to pochopil. Ale jako, že jsi byl v minulém životě jenom rolník, tak teďka se teprve dostáváš do těch věcí, které já už mám zažitý miliony životů. Jenže já byl osvícený rolník. Já jsem dělal blinky, z té role, z toho pole jsem stahoval prostě broučky, z kterých jsem vymačkával speciální tekutí. Jakože já byl faraon. To je prostě větší vibrace. Faraon, taky jsem to byl faraon, ale už se nevyhnal. No? To je farach, ne? Ne, to je faraon. Fakt? Mravenci faraon. A jo, anglicky farach. No. Ty jsi byl mravenec? A jaké to bylo být mravencem? A já jsem si říkal, že ty jsi musel být nějaké zvíře. Ty se faraonuje se hodně, ale jako takové nevýrazné. Jaké to bylo pro tvé ego být takovým nezajímavým zvířetem? Ego. Ego mají ty lidi, kteří už jsou jako někde dole. Já už ego dávno nemám. Já jsem ego rozpustil a já jsem jenom v pohodě. Protože ego je celkem jako špatná věc, fakt jako hrozná. A to má jenom ty egoisti, kteří chtějí jenom prachy, jenom chtějí vztahy, jenom chtějí všechno pro sebe. Já ego nemám. Dobře. Dobře. Jak chceš. Já teďka jdu. Já si sednu do svého Ferrari, jedu za svojí miskou, hezky na Slovensko, a kašlu na tebe, protože na mě tam čeká prostě moje nádherná partnerka, v naší nádherné vile a sedneme do svého soukromého tryskáče a letíme na ostrov, kam tebe už nikdy nepozvu. Užij si to ty pokryče, já budu meditovat v energiích mezi tím. Už s tebou nekamarádím. A to jsem mi to Ferrari chtěl půjčit na rande. Nic ti nepůjčím. Já Ferrari nepotřebuji, protože mě stačí pouze láska. Protože jsem láska. A to Lambo, to jsem ti chtěl prodat levně? Ty taky neprodám. To jsou ty tvoje špinavý energie, Lambo. Zanecháváš uhlíkovou stopu akorát. Oproti tobě aspoň není maso. Protože já jsem vegan a já vím, co je pro moje tělo dobré. Já jim pouze zdravou zeleninu. Já jenom piju drinky. Teď jsem se uklidnil. A to je vše, přátelé. Myslím, že stačí. Tak. To si vyložit kartu, protože to už nedávám tady toho.